Ty vole, já můžu dát rekombobulátor. Kdybych dal tady na všechno. A to dám. YOLO. Já mám double fiddlesticka. OK. A by the way, ten dreven ti chýba do zlatého. A jo. To si mi odjebal renek to, no. Oh shit. Kolik jich máš? Kolik ti chybělo? No, ten dvojkom jeden mi chýbal. Upsík. Já vyhrál. Co to je tohle no, jako? Nevím, někdo asi ztratil ruky, alebo volačo. OK, ty vole, jak to chci zahrát? Kde je ten Mecha Prime Emblem? Kdo ho má? Je možný, že mi zmizel? Já mám pocit, že mi zmizel emblem. Vidím. To si děláte prdel, ne?